Ale vítejte u mého dalšího komentovaného videa, nebo chcete-li let's play, ano, slyšíte mi, jak se rde se, tak vás tady všichni ještě jednou a vítám a zdravím a dneska už je to naposledy vítání. Tak jsem se rozhodl první svůj let's play natočit z ROM Total War 2. Ano, tak jsem se rozhodl a rozhodl jsem za Makedonii. Někdo už psal, myslím, v tom komentáři, když jsem dělal ten vlog, že budu hrát za Makedonii, že bych měl hrát, tak jsem se rozhodl, že budu za ní hrát. Tak jo, rovnou se vrhneme na hraní, nic jsem nehrál dopředu a absolutně si hru nepamatuju, jak se to hraje, super. Tady máme nějakou loďstvo, který stojí docela za prd, tak to si rovnou rozpustíme, protože pochybuji, že bych bojoval na lodi. Na lodi a na vodě, tak lépe řečeno, námořnictvo zatím opravdu budovat nepotřebu. Máme tady Atény jako spojence, nepřítele má, nepřátelé nemáme, jo máme tady, a to jsou nějaké Tylis, nepřítel Tylis, absolutně nevím, co od něj můžu očekávat. Epirus, ty se za chvilku myslím budou vláčit mezi sebou, proti Aténema a Spartě, Sparta je taky spojenec, já se kouknu, kde je vlastně nepřítel, kde je spojenec. A čekat kruci, takhle, Titius nepřítel Atény, jo tak Atény mě taky moc nemají rádi, nepřátelství, kulturní averze a další krásné věci, super. Oni jsou naši spojenci, ale vůbec nás rádi nemají. Tak také spojenci stojí za, víte co. Tady máme špeha, rovnou ho přines, dám ho sem, abych zjistil proti čemu stojí, opravdu jsem to dlouho nehrál, tak nevím co mám čekat. Tady máme město, které má hradby, to znamená, že musím tráci celou dobít, abych měl vlastně jeden region. Co tady dáváme? Minus jedno jídlo, ale 4 pořádku, to dáme. Co tady, jak to tady vypadá? Ejhle, ejhle, tady to moc dobře nevypadá. Co tady můžeme zajmout za... to je krása, co tady? Nábor jednotek. Hoplité, hoplité, to je hezké. Hoplité, to je suprový, ale nemůžu na, co, naverbovat nic moc za jednotky, co tady? Tady už je to o hodně lepší. Sčítelníci, jízdu opravdu asi si určitě nechám, ale radši bych chtěl občanskou jízdu. Tak tohle taky propustíme. Hlavně zjistíme, kdo velitel je náš, velitel. Kosmas, velitel Kosmas. Velitel, jak se jmenujete veliteli? Velitel, soudruh velitel, jo Antinius, co máš za vlastnost daleko od chrámu? Daleko od chrámu, nech ho přeložit, než se to na místní obyvatelstvo, super. To je Kosmas, to je z nepřátelské rodiny, tak tady budeš tady ty, takhle stát. Plus 3, no, tady stejně musím, změním asi takhle standardu. A určitě naverbuju hoplité, hoplité. Ty se mi určitě budou hodit a už nemám ale peníze. Tak příští kolo, dám konec tahu. Pozor. Jo, technologie nevyvíjíme, ty krásu. Fakt dlouho jsem to nehrál. Tak asi začnu vojenstvím. Tu tráci bych asi chtěl jako první věc dobít. Se napiju, čo je. No jasně, začnu válku na všech frontách. Nasrat. Tady vždycky jsou podmínky. Vstup proti tomu a tomu a tomu. Ty krásu, to je národu. Dohoda neútočení. Na kašlat. Státník se vrátil domů. A Ježko, oči, co tady máme? Aha, co to je? Tráčtí válečníci. Vojenská sabotáž. Otrávit zásoby. Tak co, povedlo se ti to, holka? Povedlo se, suprový. Ale moc je chudák neutrávila. Špek se dostal na další úroveň. To je užitečná vlastnost. Bojovému zápolu, vlastně co to je? Cena za prováděné akce, záškodník pro, provádění bezpečnost. Aha. Tak to je praš a úhoď, kruci. Kritický úspěch. 5% šance na kritický úspěch. To je v RPGčku hodně, hodně dobré. Tady za dva, ale nemáme další jídlo, vypadá to, že tady žádné jídlo nevyrábíme, no tak to je zlý. Co tady, máme hoplité jsou vyrobeni, nebo na verbování spíš. Dvakrát občanskou jízdu, abych měl 3 jízdy a znovu hoplité. Konec tahu. Tahle armáda z Pelie vytáhne ještě v tomto let's play, já ani nevím.
Já nejdu proti nikomu bojovat, já nechci, já nevím ani kolik je času. Protože nemám hodinky, nebo a mobil vlastně, jo, hodinky mám tady. Vojenský přístup, určitě. 11 hodin, 1 minuta, tak bychom to v 11:30 tady končili. Vojenský přístup, určitě, ty jsi se asi zbláznil. Logika byla dokončena, to je krásné, už budeme logicky myslet, tábor harcovníků. Tábor žlodnéřů, kasárny hoplitu, tak dám takhle. Commander! Veliteli, taky jsem připraven na bitvu, ještě jednou hoplité dáme. Co tady? Co si mi vede tady? Asi nic. A otrávíme zásoby, když by se to povedlo, ať se to povede, ať se to povede, ať se to povede. Zranění, skvělý, boží. Tak v steku. Jak dlouho se bude z toho lízat? Hlášení. Egypt, frakce taky nechci. Zpráva. Zranění. Než se uzdraví. Ale jak dlouho krucinál Himrhar... Himr, Fagot, Donu, Vetr? To mi neřekne. Nikam to utíkáš? Já chci do Makedonie. Já nechci nikam k Rusku. Je zima, tak nikam nepotáhnem. Jestli si nepletu, ano. To bych měl ztráty přirozené, nejspíš. Na nepřátelském území a to bych fakt nechtěl. A co tady máme? Hoplité jsou hodně asi nejlepší. Tady co kopinníci, zdraví 55, brnění 65, obrana na blízko je 27. A taky bych mohl jedny nebo také dvakrát udělat. A budu mít už 13 jednotek tam mám. Nebo teď budu mít 13 jednotek, až se mi to všechno naverbuje. To já nevím, to si nějak extra nepamatuju. Ale potřebuji si udělat velice silné a mohutné vojsko. O tom žádná. Obchodní dohoda. Já s vámi nechci mít nic společného, krucinál. Já vás chci za chvilku dobít. Kolik máme? 13. Tak ještě jeden. Kopiník. No, kopiník. Dvakrát jízda. To je dobrá. Tak ještě jednou kopiníky. To bych mohl poslat dopředu. A ty mají zase blbej obranu na blízkost a brnění. Já nevím, jaký mají obranu proti šípům a šípům, kamenům a všem takovým hezkým hračičkám, co po vás bude chtít nepřítel házet. Co tady? Tady bych asi dal hoplité z domobrany pro jistotu. Jsou tady hradby, tak to by vydrželo. Mám 0 jídla, to je velice nepěkné. Nemám absolutně žádné vrhače, tak já bych asi oštěpaře bych dal takhle. To bude stačit, abych měl nějakou lehkou pěchotu, hercovníky bych mohl nepřátelé taky trošku zaměstnávat. A pak asi ještě jednou jízdu, 4 jízdy. Oho, 4 jednotky jízd, to bude stačit. Obrané spojenectví, krucinát, ty to zkoušíš, to je jako co ti napadne. Já nechci s tebou mít nic útora společného. Jo, odmítám to, nezblázni se. Špech, super, špech... A kde? Jo, špech je tady. Pojď sem, holka. Aspoň budu vidět, co má nepřítel za jednotky. Uvidíme, co má... Wow! Dokonce už má svobodní odvedenci, tak jo, tato je v pohodě, má taky jízdu. Má prakovníky, tak ty jsou pěkně naprd. Jo, tak jo, i když ty jsou i ve frontě, tak se do té fronty započítávají, super. 17, 18, 19 a jednou jízdu. Tak jo, už budu mít celou velkou armádu, jednu o 20 jednotkách a budu se moct vydat, zkusit dobít to území. Já s tebou nechci, ale jo, dohoda, neútočení to můžu mít. Snad pak za chvilku vyprchá. Hele, nepřítel. Nepřítel se vydal na postup, nemůže se nějak hned zaútočit. To je na tom ta krása, oštěpaři. Tak jo, zkusíme sabotáž, zadržovací rozkazy, tak já otrávím zase ty studně. No jeď. A super. Cena za prováděné
Neviditelný pro cizí a otrávy. Aha, to je hezky. A má jenom jich 16. To bych... No, já bych měl mít 17. A pošlu sem, co? Jo, plus 2, super. A v klidu, absolutně v klidu si dám tady jednu občanskou jízdu. A jo, a oštěpaře. Oštěpaři a dám konec tahu. Nepřítel se určitě bude chtít stáhnout. Nebo jestli se vydá na... Jo jo, ukončil s námi spojenectví, to mi úplně ukradený Spart. Wow, nepřítel se to se mnou chce jako tak na férovku úplně rozdat? No proč ne? Tak já si to radši uložíme, aby se to náhodou nedopadlo špatně. A dáme na boješti, to znamená, že já potřebuji nepřítel teď absolutně zničit. Kolik má? 1, 2, 3, 4, 4... To jsou prakovníci nebo něco takového. Pizdu, otrava. A to znamená co, jako my budeme jako v noci nebo co? No tak asi jo, vypadá to, že budeme v noci. No ty, v životě se mi to nestalo. Jak se mi ta armáda kurce rozestavili, jo, já si musím zapnout tady tohle. Nevím, jestli mám dát na střed takhle na... tady. Kopenická falanga, super. A já chci vidět, jak mají ty kopí, no tak nic, hele. Hoplité, dám sem, těžkou pěchotu, to je velmi těžká. Super. Tady tyhle nechám sem. Jízdu, já bych potřeboval ještě jednu jízdu, abych měl dvě na tom. Hodně nedá se nic dělat. Generál, tady, takhle to udělám, smíchám to dohromady a nám spustit bitvu. Nepřítel, ano. Nepřítel bude chtít zaútočit sám, tak já to v klidu dám dopředu. Svobodní odvedenci, prakovníci, od nich bych fakt neměl hrozit nic. Máme tady lehkou jízdu, to znamená, že lehká jízda. Opravdu, té se nemusím bát, dám také na stranu už rovnou jízdu. Jasně, nepřítel bude chtít zaútočit takhle. Určitě z boku. Snížení rychlosti, jasně, tak oni budou bojovat v tomhle. Jo, máme tady nějaký mezírky, ale to bych mohl pak tady s generálem takhle. Takhle generála. Jízdu sem dávám. A začíná boj. Jinak to hraju na střední obtížnost, ne na tu nejtěžší, ne na tu normální, nebo nevím, na tu... A rovnou zaútočím mu na... Obětuju... svoje pravé křídlo, a abych... Super! Jo. To jsem chtěl. To jsem nechtěl, nechci. Chci ustoupit. Náš generál... Kruci! Já jsem vůl! Ty vole. Doufám, že tuhle bitvu neprohraju. Co tady? Co děláš? Zaútočit na ně! Fakt jsem to strašně dlouho toho Romko nehrál. Co děláte? Jste se zbláznili? Tady! Neochvění sebejistý. Má jednotku, má převahu, super, tak už se tady zničili, ne? Zapřísáhlý já do boku! Co tady? Neochvění. Ne, já radši stáhnu. Super, super, už se rozpadli. Pikeman. Honem, 1, 2, 3. Co tady?
Držte se na pomoc, pomoc už jde. Kde váhají? Jak je to možný, krucinál, když už tady má být všichni mrtví? Ty kráso, co se děje? Super, jízda nám utíká, co tady hoplité, dáváme sem. Svobodní jsou zlomení, tak já je chci hnát. Hoplity chci stáhnu, pryč, pryč, pryč. Super. Uděláme takovou menší kapsičku tady. Dychtivý. Co tady? Masakr, nadmasakr. Jízdu. To nevadí. Super. Fakt já jsem to dlouho nehrál, pardon, že ještě blbě mluvím. Super. Jízdu bych mohl mu poslat dozad, ale to já nechci. Já to zavřu tady pěchotou. Krucinál! Ta jízda má dneska pech, svobodní se zase vrátili. Svobodní jsou svobodní. Pošlu je sem. Tady mám další jednotky. Chci mít co největší ztráty, by měl nepřítel, a já co nejmenší, ale to se si už jen tak nepovede. Jako pěkinýři se zatím osvědčili proti těžké pěchotě generála. Velice dobře. Jízda pojede sem. Hoplité sem a... To vypadá asi dobře. Tak jo, generál asi padne. Nepřátelský generál. Ty krásu, oni fakt nedají pokoj. Já nebudu vytavovat jízdu, tu už jich mám strašně málo. Ne, to já nechci! Ne, máte bojovat! Neochvějní, ty kráso, ty se fakt drží. Co jízda? To jsou samý prakovníci, ty jsou v pohodě. Jo, co tady? Dám pokračovat, já chci dostat generála. Jo, super. Já nevidím jeho fáborek, tedy prapor, abych viděl, kolik má životů, nebo kolik má mužů, nepřítel. Ale jo, ten zase dostal do kapsy, tak ten už je mrtvej. Kelčtí prakovníci, to jsou prakovníci. Doufám, že... Nepřítele dostanem. Is dead, super. Tady ještě hodně, jich tady hodně kelckých, 118, to musíte zjít celý. Super, prakovníci zlomení, zdrcení, super, a všechny je popravíme. Ha, se na to těším. A tak já dám konec asi bitvy. A odchod ukončit bitvu. Hrozné vítězství, konec bitvy. A zabil jsem si i vlastní pal. A prakovníci na tom taky nejsou. Tu je krásu, já jsem úplně zničil, to se mi líbí. Zotrčíme. Zajedce. Tak jo, a tě legrace, zotrčíme je. Super, to se mi líbí. Dohoda neútočení, nechci, nemám zájem. Co tady máme nepřátel, poraz bitvě, to porazíme hned. Budeme něco nového. Veřejné fórum. Co tady? Harpie, dám, co máme nejmíň? Důvtip. Battle. Za 14, tak já zautočím tady. Ha, nepřítel se stáhnul, co mi líbí, a zautočíme hned. No, to já si to můžu dát rovnou automaticky. Obrany. Vyvážený.
Zemři, barbare, kulturní barbare. Super, takže zavraždíme. Už máme tu tradici. Pro všechny kopiníky, pro kopiníky mám armádu kopiníků. Příští kolo, super. Sabotáž, otrávit studni, založit požár, založíme požár. Založíme ho. Založili jsme ho. Super. Špech je na další úrovni, to se mi líbí. Co tady máme? Narušení, kolaborace, vražda, manipulace, podmícení nepokoju, zadržení rozkazu. Jo, 6% délce přesunu na mapě. A doprovázejícího velitele, to bych ho musel dát k veliteli, šanci na přátelský. Tak já dám ten únik, ten se bude hodit. A co je tady? Tady to všechno drží. A minus 2, kruci, minus 2. Klesá to trošku. Nemám vůbec žádný jídlo, nula jídla, no. Já dám konec tahu a zaútočíme na ty Atthea, nebo Antea, Antea, nebo jak se to čte. Blbej název. Vojenský přístup. Kašlu na tebe, na tvůj vojenský přístup. Ty chceš mírovou smlouvu. Ty jsi se zbláznil, vej, když moje vojsko je jasně určené k vítězství. Blázne. Volkové... Rozepře. Rozepře. Heteria, ta ženská je těhotná, tvrdí, že to má s tvým jedním příbuzným otevřeně, o tom mluví na veřejnosti. Mít parchanta z hetero, to může člověka pořádně pošlení ruku. Hetera. Hetera. Hetero, já nevím. Nechat jí zmizet. Adoptovat. Wow, máme pěkný vliv. Vliv milovaný. Wow, veřejný, to je hustý. Když dáme... tak jsme ho povýšili. To je hustý, tohle váženost, tyhle věci, tohle povyšování. Tak ho zautočíme na nepřítele. Ano! Ne, nemusíte se bát, dám normálně, útok. Útok, útok! Co to je? To jsou nějaký vrhači kopí? To jsou klasický harcovníci a to jsou nějaký tráčtí nebo co? Tylis, posádkové vojsko. Posádkové vojsko prachu rozdupáno. Déšť dáme... A dáme čekat, já chci slunečno. Znovu déšť. Kruci sucho konečně a zahájit rozmístění. A jdeme na to, pánové a dámy. Zase mi to hodilo takhle. Zkusím tak jednu takovou taktiku zajímavou. Takhle. Hoplity dám takhle. Počkat, všechny poškození hoplity dám tady. Jízdu asi v tuhle bitvu asi úplně potřebovat nebudu. Dám zahájit bitvu. Pikeman! A dám je takhle. 1, 2, 3, 4, 5. A co je tady? Když dám tady hradba. Oni jsou v hradbře, ale když budu chtít jít... Jo, když dám dvojklik, tak oni se jako rozběhnou, chápu to. OK, tak ono to nemusíme stát s touhle věcí, s touhle funkcí hoplitínská, ano, hoplitínská hradba, to vlastně stačí člověk, aby stál. Super. Stál nebo šel pomalu, nesmím prostě jít a běhat, to prostě chudáci nezvládnou. Členové kmene. Tak si trošku popohnem. To je vlastně na co bych je posílal tady. Tolika, to stačí, abych je dal taken. No jízdu nechám asi jízdou. Tady chudinky, hoplitínské jednotky. Jsou téměř vyvraždění, kolik tam jich je? 50. Ty řitich je tak málo, chudáku. Členové kmene. To je hustý, jak jdou, jak jeden muž a teď to ty kopí a jdou.
Ty asi moc nebudou mít dobrou výdrž na protišípům, to ne. Ale mají hezký, mají tady ty, jak mají na těch rukou ty štíty. A jdou, jako jeden muž. Jako jeden muž. Plitínská hradba, bonus obraně. A jdou pomalu, jako jeden muž. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Jak to přeskakuje? Držte lajny! Ty krásu. Oni fakt dostávají docela na prdel. Jaký magor zaútočil. Urozená jízda. A já mám vedle tady hoplit. Kde? Jasně. A jednotka byla celá zničená. Ale to je hustý tady. Tu máš. Váhají. Tak mě zautočte, krucinál. Ty vole, nemůžete tak jen obejít, asi ne. Já ji potřebuji tak jen... A do kapsičky, co tady, jak to tady, to je taky v pohodě. Is dead. Tak ty chudáci proti hra... Ty nemají šanci. Ten, dva, tři, čtyři, pět, šest... Se ani, ani ty se ani k ním nedostanou, jak vidíte. Ty krásu, jak tady jeden je! Super. Urozená jízda. Tady otřesení. To je hustý. Jak nabíhají na ty kopí, jak nemají šanci. Většinou. Co jsou tohle? To jsou tráčtí válečníci. Ty mají obouruční sekery? Nebo něco takového? Ne sekery, nebo obouruční kosy? Taky už umíraj. Zdrcení, zdrcení. Teď dostávám nejvíc nadržku od těch. Od kmenový posádka, kmenová posádka. Tak to je kmenová posádka. To jsou jenom nějaký oštěpaři, nic jiného. Co tady? Tráčtí válečníci taky absolutně zdrcení. Super. Dobře, to bych mohl tady poslat i jízdu. Klidu. A ne, ne, neukazujte jim záda ani boky, vidíte, pak začnete padat jak hrušky. A konec! Tu máte! Kmenová posádka, jo. To jsou všechno jenom oštěpaři, nic jiného. No tak to v klidu dám. Posunu čas dopředu. Počkat, a já vlastně, ale do vlastních jednotek, to je jedno, jenom končí bitvu. Rozhodné vítězství, konec bitvy. 200, kdyby to mohlo být menší dřív. To občanská jízda do občans, kdo občancovala. Tu máš. A nepřátel, no nepřátelé byli zničeni a je dám, ne ne, já je dám obsadit, dáme obsadit. Vyletel je trojka, wow, super, tak nepřítel ten za chvilku tak. Ne, ne, kolik jim zbylo? Kolik těch mužů je tady? 8! To je hustý, veletel má další schopnost.
Jako admin, reálně ne, DLC přesunu na mapy jako, jako velitel, to bude dobrý. No ty krásy, to budu muset všechno přestavět. A konečně žrádlo, konečně. Co tady, koukneme se na nepřítele tady, určitě ho dobudem. Co to jsou? Tráčtí harcovníci všechno? Tráčtí harcovníci? To jako nestaví nic jiného než tráčtí harcovníky? Zajímavé. Tak dám konec tahu. A čtyři! Už máme čtyři jídla. Nebo čtyři tuny. Asi čtyři tuny. A to se nevidí. Jo, nepřítel odplouvá. Za chvilku umře. Hladej a potupně jeho. Co to nám nabízí? Jo, zase ne. Spolehlivý. Já nechci nic s tebou. Šampion. A zajímavé, zajímavé. Tohle má svobodní odvedenci, kopí, kopí, kopí a lukostrelci ne, pardon, kelčí pracovní, pracovníci, prakovníci. Ale nechápu, proč počítač vyhodnotil, že pro něj bude nejlepší dát tráčtý harcovníky. Je to pravda, že... Nevím, nevím, je to hodně zvláštní. Plus 10, tady super. Co tady, jak se nám vede tady? Plus 3, to se mi líbí. Co tady? Minus 5, obilní. Plus 3 jídla. Minus 4 jídla, no. Jde o to, že tady budu potřebovat dalších 5 obyvatel rozvoje, aby si mohl začít stavět nějaké v tomhle ztrácí vojenské jednotky. Tady vlastně nemůžu stavit nic. Je pravda, že se mi to do 7. Bude to trvat 7 kol, než se mi to tady obnoví tyhle jednotky. No to je praš a uhoj, než to zbourám, než to postavím, tak mi tyhle jednotky se stejně jak obnoví a už bych si chtěl zaútočit tady. No, co mám baborač? Minus 1, ale co tady? Veřejné příjmy z obchodu, příjmy z obilí plus dobytek. To asi dám obilný trh tady a... Co tady? Pikinýři. Kasárny hoplitínu, to bude super. A vlastně dáme management až na druhou, to je vlastně druhá úroveň asi, druhá úroveň managementu a pak určitě se vrhnu na technologie občanské, tedy na technologie pro správu mého panství, nebo království, já nevím, Makedonie, jo, království, království, království. Otrávím zásoby, jen tak z legrace, až tady A super. Wow! Tak to docela vzala solidně. Dám konec tahu. Uvidíme, jak to dopadne. Povedl ti snad při představě útoku svěrače, proč už si na ně nenehne. Zhodní vašich, jo? Nasrat, kamaráde. Já si tráci vybojuji. Wow, to jsou nějaký, taky nějaký stepní národy tohle, to bude zase samý kuňár, to zase bude blbě vraždit. A kruci! Minus 20 vážnosti. Ale víte co, když má možná menší vážnost, tak já to udělám. Státník, státník, Teman. Zajistit povýšení. Wow, to se mi líbí. Koukneme se na postavy politiku. Wow, hezky to roste. Vliv povýšení. Povýšení. Morálka. Veřejný pořádek zatek ve všech provinciích plus 8. To je hustý. Ukazatel naší občanské války vlastně nic moc. Veletel Kuma. To normálně asi zajistit povýšení. To je super, můžu zajistit. A zajistit povýšení. A jak to vypadá? A 25, 25, 25, to je pěkný. Já ho asi naverbuju tady, jestli to můžu naverbovat. Počkat, já nevím, jak se jmenuje. To je Epafroditus. Epafroditus. Ty krásu, to je jméno. Jméno. Já bych se nechtěl fakt jmenovat. To asi bylo úplně. Jo,
Epafroditus, najmout armádu. Hele, může mít krajcí paletisté, to nechci. Pěší hetrojti, těžké kopiníky, štít, no tak. Taky dám tyhle navěrbovat. Pojď, hajzlíku. Dáš mi můj armádu, ty odejdeš na... Pojď a tebe propustím. Pryč s tebou! Jak to máme, politika? Politika, jo, za chvilku. Ještě pár bitev vyhrajem a... Jasně, on se mu politika... Ne, nula má politiky. To je politiky, pardon, nula váženosti. Co je tady? Můžete dát obilí, občanská osada, nebo selská osada. Růza kolo příjmy z pěstování zemědělských plodin, příjmy životní potřeby, co vůbec nevím, co to je, veškerý příjmu. Plus selská osada, obilí a konec tahu. Naštěstí, že já si myslím, že nebo si myslím, bo... jak to tady funguje v Rom Total War, teď dvojce, vojenský přístup, nechci s tebou mít společného, teď mě zajímá ten, jak to dělají, že v jedný, když máme dobitý dvě území ze čtyř, já s tebou nechci nic uzavírat, tak jak je to tady, státní se vrátil, špatné znamení, počkat, tady máme 21, 21 plus 3, když to takhle udělám, tak minus, jasně. To znamená, že pořádek se počítá pro celý region. Jo, super. Vojenská sabotáž. A otrávit studny 57%, to je super. A to by se to nepovedlo. Špatné znamení, kouknem. Ale jo, hele, na čtvrtý úrovni, to jsem rád. Vražda jedem. Dovtip. Do kantonát. Nechci. Dovtip. K autoritě. 10%! Wow! Kritický je úspěchu, to už je hodně. Špatný znamení, co je? Z Delf přijel, že pravý kněz, můj vázanka, provádí věžby přímo na ulici. To bylo něco o, jako o špatný znamení, jeho řeči dělají starosti. Prověřit tyto zprávy. Jo. To znamená, že tady ještě musím být, když odejdu. Veřejný pořádek. Minus a kulturní rozdíl minus 9. Daně otroci, no. Ale jo, spadne, za chvilku spadne, spadne, je to 49%. Myslím, že každé kolo to... Bylo lepší, bych si postavil v tom hlavním městě další svatyni, to by hodně pomohlo. Co udělal nepřítel? No co to je? Co to se tady rozehrává za ptákárnu? Potíže s otroky. I já za 3 000, pěkně drahota. Pozbuzené obyvatelstvo. Podezřím vůči ním kulturám cizí kraje a žoldnéři mu rozšíří obzory. A to je každý, nevím, já bych tak na něj zautočil. Že bych to zkusil? 20 a 20. Vyhlásím válku. Jo, jdem do toho. Válka! Wow. A víte, co udělám? A dám obklíčit, protože nepřítel na mě nezaútočí. Obklíčit. Ty krásu, já budu mít taky jako přirozený ztráty. No to mě po... 6 kol bude trvat. A víte co, já dám obklíčit. A já se s vámi rozloučím, protože už je 11 hodin 36 minut, tak to před vámi jak jen uložím. Ano, v příštím let's play si tady dobudem. Tento...
O deses. No, tak to je asi všechno, protože ještě budu válčit tady s tímto státem. Tato armáda by mohla vyrazit, ale bohužel je nějak jaksi nedomyšleno. Nedomyslel jsem tenhle tah. To nevadí. Nepřátelé, to znamená, kdybych tady dobil jednu celou provincii, tak mi zbývá dobít Apolonie. Lasar. Lasira. No, to znamená, že nepřítel Epirus, který to všechno drží, je zničený. Super. Tak budu muset se potýkat brzy se Spartou a s řeckými státy, nebo s Řeckem, s Aténama. Atény, Atény, s Aténama. Sparta, Atény, no jo, no jo. No jo, tak já to uložím. Doufám, že se vám to líbilo. Jestli jo, tak mi dejte odběr, dejte mi palec nahoru, napište svůj komentář. Vypadá, že jsem strašně dlouho nenatáčel, tak je to určitě bude znát. A dávám Makedonie Let's Play 1, tak příští to bude Makedonie LP 2. Tak jo, tak nikdy naviděl naslyšenou a rozloučil se tady s vámi Xardes. Ahoj lidičky a díky za shlédnutí.